Pro své dnešní téma jsem si vybrala češtinu pro cizince, respektive nástroj, který umožňuje zkoumání jazyka cizinců. A to z toho důvodu, že ten nástroj ještě není tak úplně starý a já mám pořád pocit, že je dobré propagovat, aby co nejvíce jazykovědců, studentů, ale třeba i učitelů češtiny pro cizince ho začalo používat. Je to ČESL, takzvaný žákovský korpus češtiny jako druhého jazyka, který v současné době už funguje v Českém národním korpusu v takzvané plain formě, to znamená, že ještě není možné ji plně využívat, ale již je dostupný a už je možné s ním začít pracovat. Co to tedy ten žákovský korpus je? Je to korpus, který shromažďuje jazykové projevy nerodilých mluvčích. Není to opravdu ještě tak starý nástroj. Začínaly vznikat ty první korpusy někde v 60. letech jako takzvané akviziční korpusy a i u nás je zařazen do projektu Access, to znamená, to je určitý soubor akvizičních korpusů, které umožňují zkoumat nabývání jazyka, ať už právě v jakékoliv podobě. Žákovský korpus je možná trošku zavádějící tím svým názvem žákovský, protože nám okamžitě asociuje žáka základní školy. My jsme přesto volili tento název, protože čeština nedisponuje žádným souhrnným označením a žák je prostě ten, kdo se něco učí. A je to jedno, jestli je to malé 5leté dítě, je to jedno v našem případě, jestli je to žák základní školy, střední školy, nebo jestli už je to dospělý mluvčí, který se chce naučit češtinu a který je ochoten vlastně poskytnout ty svoje jazykové produkty. Žákovský korpus ČESL je mnohem výjimečný. Je výjimečný jednak proto, že je to žákovský korpus flektivního slovanského jazyka. Většinou ty korpusy jsou totiž zaměřené na angličtinu. Samozřejmě angličtina je světový jazyk, je to komerční jazyk, proto se vyplatí dělat žákovské korpusy. A také první žákovské korpusy angličtiny byly komerční. Žákovské korpusy si platil Longman pro vydávání svých slovníků a následně je to potom i Cambridge University Press, který používá žákovské korpusy pro validní vytváření slovníků. Takže ty jsou samozřejmě dobře dotované, dobře se na nich pracuje a jsou to žákovské korpusy, které jsou milionové. Všechny další korpusy, respektive korpusy dalších jazyků, jsou maličké. Jsou třeba pro specifické účely. Může si je vytvářet jeden člověk, nebo může si je vytvářet nějaká organizace pro specifické potřeby a také potom zachycuje specifické věci. ČESL je tedy významný tím, že to je korpus slovanského jazyka, že není specifický, ale snaží se o obecné zachycení češtiny jako druhého jazyka. A také je specifický tím, že obsahuje podrobnou chybovou anotaci. Ta chybová anotace znamená, že ke všem slovům, které v korpusu jsou a nejsou standardní, tak je k nim přiřazena nějaká značka, která mapuje formu odlišnosti, která mapuje ten druh dané chyby. Právě ta chybová anotace nebo její vytvoření je proces, který je velmi náročný pro vytvoření celé té koncepce a je velmi cenný na tom daném korpusu. A to z toho důvodu, že následně umožňuje prohledávání korpusu. A to nejenom na základě lexikálním, ale právě na základě určitých typů chyb, které chcete srovnávat. Když se podíváme na to, jaké promluvy, jaké jazykové projevy jsou v ČESLu obsažené, tak zase tady budeme směřovat k určité unikátnosti, protože zachycujeme velikou škálu mluvčích. Když se podíváme na jejich výchozí jazyky, tak najdeme velmi výraznou skupinu slovanských mluvčích.
mluvčích, respektive mluvčích s prvním jazykem, který je slovanský. Ty jsou samozřejmě v tom korpusu nejpočetnější. A potom jsou to mluvčí s neslovanským jazykem. Tam lehce převažují němečtí mluvčí, ale najdete tam samozřejmě i asijské mluvčí, jako jsou Vietnamci, Peršané, Tajci a samozřejmě další mluvčí z Evropy. A ta třetí část, která je zahrnutá do česlu, je opět specifická. My jsme si tam rozhodli zařadit mluvčí, které bychom mohli označit z hlediska jejich prvního jazyka jako Romy. To je mnohem diskutabilní, koho tak označit, koho ne. My jsme sbírali mluvčí, kteří tak označili sami sebe a sbírali jsme jejich jazykové projevy, protože právě oni bývají považováni za rodilé mluvčí, přesto se s češtinou setkávají třeba až v pozdějším věku, kdy nastupují do školy. Takže tyto tři části z hlediska prvního jazyka. A další, co je na korpusu zajímavé, je jeho rozsah. Já jsem říkala, že ty velké komerční korpusy jsou milionové. Česl tak daleko nejde. Česl obsahuje 2 miliony slov, ale tímto rozsahem se opravdu řadí k těm velkým korpusům z hlediska právě značkování. Takže i tady je to prostě korpus, který je výjimečný. A další výjimečnost toho korpusu spočívá v tom, že se nezaměřuje pouze na jednu jazykovou úroveň osvojení češtiny, ale se snaží se zmapovat celou tu škálu. A to z toho důvodu, že jazykové korpusy nejsou longitudinální. Sledovat mluvčího, jak se osvojuje jazyk, je velmi náročné, ať už to je rodilý mluvčí, ať už je to dítě, nebo ať je to jinojazyčný mluvčí, protože ti mluvčí nám samozřejmě různě mizí, různě se stěhují a není možné třeba po dobu 10 let pravidelně sledovat jednoho mluvčího. Česlo bychom z tohoto hlediska mohli považovat za kvazilongitudinální korpus. Právě proto, že v něm najdeme jazykové projevy mluvčích o těch nejnižších úrovní A1, které se obvykle opravdu nezbírají, protože jsou velmi nízké, až po ty nejvyšší C-čkové úrovně podle společného evropského referenčního rámce. Tam sbíráme kvalifikační práce, které nám umožňují právě sledovat češtinu i na takto vysoké úrovni. Další výjimečnost česlu, kterou bych chtěla zmínit, je způsob sběru dat. Většina korpusů sbírá data v elektronické podobě, protože tím se řeší mnohé problémy jednak s přepisem, jednak se zachycováním různých škrtů a tak podobně. My jsme se rozhodli pro tento nestandardní způsob, že budeme sbírat ručně psané projevy. Z toho důvodu, abychom vyloučili vliv všech grammar checkerů a spell checkerů, které každý používá, pokud píše něco na počítači. Abychom opravdu měli ten materiál v té pokud možno nejautentičtější podobě, kterou vlastně můžeme získat. Už jsem řekla, že tu sebou nese tu velkou nevýhodu, že jsme museli vymyslet transkripční systém toho převodu a že jsme museli ošetřit vlastně všechny ty způsoby nestandardních grafémů, škrtů a tak podobně. Když se potom podíváte na ten program, ve kterém se jazykové projevy mluvčích zpracovávají, tak tam vidíte, že tam je okénko, ve kterém je sken textu, tak jak jej právě žák napsal. Potom je tam ten převod do elektronické podoby a potom je tam ještě ta chybová anotace. Tu chybovou anotaci jsme se rozhodli a rozdělit do takových 3 fází. Jednak je tam rovina 0 a na této rovině my prostě zachycujeme větu tak, jak ji mluvčí zapsal a nijak ji neopravujeme. Na té rovině R1 se snažíme opravit a následně anotovat všechna slova, která obsahují nějaký typ chyby a z hlediska morfologie a z hlediska pravopisu. Tam prostě se dostanou, tam už se musí dostat slova, která existují v češtině.
ale my je ještě nehodnotíme v rámci celé té věty. To se děje až v anotaci na takzvané druhé rovině, kde najednou v úvahu té opravy bereme už kontext celé věty. Takže slovo, které třeba bylo dobře na rovině 1, protože existuje, je to dobré české slovo, tak je najednou na rovině 2 opraveno, protože třeba mělo být v plurálu a najednou bylo v singuláru. Ještě jedno specifikum tady u té anotace je třeba zmínit. My tam ještě děláme něco, co nám umožňuje zachytit slovosled, protože čeština je specifická oproti angličtině právě tím slovosledem, tak bylo nutné vymyslet, jak ošetřit chybné uspořádání slov ve větě. A to se nám podařilo pomocí takzvaných hran, které vlastně propojují slova od té roviny 0 až po rovinu 2. A v okamžiku, kdy se slovo na rovině 2 muselo přesunout do jiné pozice, tak to označíme právě pomocí té hrany, která nám ukáže, mluvčí to napsal takhle a my to musíme přesunout tak, aby to bylo správně do úplně jiné pozice. Takže to nám umožnilo sledovat potom pro analýzy i slovosled, který je jinak velmi těžko zachytitelný a těžko právě odůvodnitelný v té chybové anotaci. K čemu žákovský korpus je dobrý? Žákovský korpus umožňuje množství analýz. Když bych je měla nějak kategoriálně rozlišit, tak bych řekla, že jednak umožňuje velmi dobře srovnávat projevy mluvčích rodilých, které jsou zachycené v Českém národním korpusu. A ať už je to v rámci třeba těch projevů, které jsou v korpusu Schola, nebo různých mluvených korpusů, nebo třeba ve skriptu a tak podobně. A to znamená srovnání rodilý mluvčí, nerodilý mluvčí, ale umožňuje to také porovnávat nerodilé mluvčí mezi sebou. To znamená, jak vypadá čeština nerodilých mluvčí třeba na úrovni B1, když je jejich výchozím jazykem vietnamština, francouzština, polština a tak dále. A často se tam mluví o chybové anotaci a nejde se tomu vyhnout. Přesto bych tady asi velmi ráda upozornila, že ta chyba, která je zachycována v žákovských korpusech, není brána jako negativní aspekt, ale je chápána jako nástroj, který žák používá, aby se dostal do určité další fáze toho takzvaného žákovského mezijazyka. To znamená, není dobře ji hodnotit, to je špatně, tomu si musíš vyhnout, ale je třeba se na ty chyby, na ty odchylky dívat a vlastně říct, proč vlastně ten žák dělá tento typ chyby, nebo nemusí to být přímo chyba. Právě žákovské korpusy umožňují sledovat takzvané podužívání a nadužívání a následně mapovat ten vlastně dojem cizosti promluvy mluvčího, protože ten jiноjazyčný mluvčí se odlišuje od rodilého mluvčího často ne tím, že by dělal chyby, ale často třeba tím, že některé jevy nadužívá nebo naopak podužívá ve srovnání s rodilým mluvčím. Takže tohle všechno umožňuje Česla. Ještě asi na závěr bych velmi ráda zmínila, že Česla má velmi podrobné záznamy o takzvaných metadatech. To znamená, že za každým textem, který byl navstupován do Česlu, který byl anotován, který byl přepsán, je možné dosledovat, kdo ho psal. Ne jmenovitě, ale je možné dosledovat národnost, jak dlouho se ten člověk učí češtinu, na jaké je pravděpodobně úrovni, buď co si on sám myslí, nebo co si myslí jeho učitel. V některých případech mluvčí byli schopni uvést, podle jaké publikace studovali. Vidíme tam také, jestli se učili češtinu v jejich rodné zemi, nebo jestli opravdu jsou tady u nás na českém území, a můžeme počítat i vlastně s vlivy už celého toho sociokulturního zázemí. Vidíme, jestli od daného mluvčího máme víc záznamů, nebo jestli to je jeden záznam, takže můžeme sledovat případně i nějaký vývoj.
A ještě, co jsem neřekla, česl obsahuje také zvukové záznamy. Není to tedy jenom psané slovo, ale je to také mluvené slovo, i když toho mluveného slova je zatím pomálu. Také počítáme s tím, že tento korpus není uzavřen, že se bude nadále rozrůstat. A to, co tady vlastně všechno k tomu mohu říct, je opravdu minimální, takže pokud by někdo z vás měl zájem si přečíst podrobnosti, tak vás můžu odkázat na 2 publikace. Buď je to publikace Čeština, cílový jazyk a korpusy, která je zaměřená na česl a byla napsána v rámci projektu, ve kterém česl vznikl, a psal právě autorský kolektiv toho korpusu. A nebo ještě také doporučuji úplně novou publikaci Žákovský korpus češtiny a evoluce, jeho chybová anotace. To je publikace Barbory Štindlové, její dizertační práce, která jednak velmi podrobně mapuje česl, ale vůbec žákovské korpusy ve světě. A je zde právě už také ta evaluace, chybová anotace, která je v česlu použita. Takže pro všechny, kdo by chtěli se dozvědět více, tak odkazuji jednak na stránky Českého národního korpusu a jednak